Takže krásné sobotní odpoledne vám všem. Srdečně vás všechny zdravím a vítám vás v modlitevně Bratrské jednoty baptistů v Šumperku. Děkujeme, že jsme se zde mohli také díky vedení sboru Bratrské jednoty baptistů setkat. A já mezi námi vítám Raimunda Fuchse spolu s jeho manželkou Sisi, kteří k nám přicestovali z Rakouska. A Raimund má přednášky v rámci Národního týdne manželství tady v Šumperku. Také vítám mezi námi Moniku Naumann, která bude tlumočit něco k Raimundu Fuchsovi. Ti z vás, kteří ještě o něm neslyšeli, tak Raimund se narodil v Salzburgu a teďka žije v Klagenfurtu. Je kazatel, je také manželský a rodinný poradce, jeho koníčkem je křesťanská psychologie a terapie rozhovorem. Věnoval se také více než 40 let odvykání kouření, vedl semináře na odvykání kouření a více než 10 let vedl také tábory pro mládež ve věku 13 až 16 let pod hlavičkou organizace Pathfinder. Takže to je asi k tomu té jeho osobě a ta přednáška má název Jak předcházet rozvodu, nebo také možná jsme to prezentovali Prevence rozvodu. A já už teďka bych rád předal slovo Raimundovi a také Monice. So, ich wünsche euch allen einen schönen Nachmittag. Tak já vám všem přeji krásné odpoledne. Freue mich, dass wir ein ganz wichtiges Thema miteinander besprechen können. A těším se na to, že spolu budeme moci rozebrat velmi důležité téma. Manche werden sich denken, warum soll ich mir das anhören? Scheidung vorbeugen. Mnozí si budou myslet, proč bych to měl vůbec poslouchat, předcházet rozvodu. Aber ich denke, es wird jeder etwas mitnehmen können. Und die, die noch nicht verheiratet sind, die werden wissen, woran man oder worauf man achten muss. Ale já si myslím, že si každý z toho může něco vzít a ti, wo nicht, die nicht geheiratet sind. Nicht verheiratet. A ti, kteří ještě nejsou v manželství, tak se z toho můžou poučit. Ich möchte gerne mit euch ein Seminarlied singen. A já bych s vámi chtěl teďka vás naučit písničku, takovou, jak bych tak řekla, takové moto, takovou motopíseň toho semináře, která vyjadřuje, my jsme jedna rodina. Ihr habt es hier in eurer Sprache auf der Wand. Máte to tady ve vašem jazyce na zdi. Und ich werde probieren, mit euch dieses Lied zu lernen. Es ist nicht so schwer. A já se vás pokusím naučit tady tu písničku. Není to moc těžké. Monika, die kann das so gut mit ihrer Sprache. Ich werde es in Englisch singen. Takže Monika to bude zpívat v češtině, já to budu zpívat v angličtině. Das heißt Family, we are family. A jmenuje se to Rodina, my jsme rodina. Also wir sind Familie. Jesus is our Lord. Ježíš je náš Pán. And I'm so glad he brought us all together. Jsem tak rád, že On sám vede nás. And I'm so glad that the Father is our God. Dokonce v ní povede nás jeho hlas. Ich möchte es einfach einmal vorsingen. Family, we are family. Jesus is our Lord. And I am so glad he brought us all together. And I'm so Oh, dear,
wir es noch einmal, aber die Wiederholung geht dann noch einmal, da sind die letzte Zeile wurde wiederholt. Tak výborně, už jste to teďka zvládli, jako byste to uměli, takže to můžeme ještě jednou zopakovat. Also singen wir es noch einmal. Das ist etwas, was sich jemand ausgedacht hat. Rodina to je někdo, kdo si rodina to je něco, co si někdo vymyslel. Hochzeit ist ein Plan. Svatba je plán. Ein Mann, eine Frau für immer zusammen. Das ist Schöpfung. Jeden muž a jedna žena navždy spolu, to je stvoření. Begattung ist natürlich. Begattung, weißt du, was das heißt? Sex ist natürlich. Okay, takže pohlavní styk je přirozený. Aber ein Mann und eine Frau für immer zusammen, da steckt ein Plan dahinter. Ale jeden muž a jedna žena navždy spolu, zatím stojí plán. Und wir wollen diesen Plan ein bisschen kennenlernen. A my chceme tady tento plán poznat. Wir gehen eben gerade auch von diesem christlichen Gedanken aus der Ehe und Familie. A my budeme vycházet z tady té křesťanské myšlenky manželství a rodiny. Wenn man sich überlegt, wie man damals einen Partner gesucht hat und heute, ist das ein großer Unterschied. Když si vzpomeneme na to, jakým způsobem lidé hledali kdysi partnera a jakým dnes, tak je v tom obrovský rozdíl. Müsst ihr euch mal vorstellen, eine Annonce, eine Heiratsannonce, man sucht sich einen Partner damals. Můžete si představit, jak vypadal takový inzerát někoho, kdo hledal partnera. Kriegerwitwe ohne Anhang. Válečná vdova. Wohnung 30.000 Schilling im Bar. Byt o určité velikosti a pak hotovost, kterou má. 15.000 Anlage. Má tam 15.000 nějaký. Spätere Eigenrente wünscht sich höheren Beamten in gesicherter Position. Má tam prostě určitý území, jakoby, které patří a později bude mít vlastní důchod a přeje si vyššího úředníka v takové vysoké pozici. Man sagte dann noch 47 bis 57 als Ehepartner, vielleicht sogar Lehrer oder Staatsbeamter. Takže ještě tam uvedla, že by měl mít věk mezi 47 až 57. Může být klidně i učitel nebo státní úředník. Und jetzt vergleichen wir das mit einer modernen Annonce. A teď to můžeme srovnat s takovým moderním inzerátem. Und ihr sagt mir dann, was der Unterschied ist. A vy mě řeknete, jaký je mezi tím rozdíl. Eine moderne Annonce, Heiratsanzeige heißt, groß, schlank, repräsentativ, sucht selbstbewusste, eigenständige, lebensfrohe Partnerin. Takže on 42 let, vysoký, hubený, reprezentativní, hledá sebevědomou, samostatnou a radostnou partnerku, která si užívá života. Idealerweise aus einem künstlerischen Bereich. Ideálně z nějakého uměleckého oboru. Wenn sie sind, eine bezaubernde weibliche Frau mit Intellekt und Humor. Pokud jste to vy, okouzlující žena s intelektem a humorem. Und ebenso wie ich eine glückliche Partnerschaft suchen. A tak jako já hledáte šťastné partnerství.
mit Fantasie, Reisen und Überraschungen, Freuden und Offenheit. Včetně fantazie, cestování, překvapení, přáteli a otevřenost. Könnte unser Traum wahr werden. Tak by se náš sen mohl splnit. Zwei verschiedene Heiratsannoncen. Dva různé inzeráty, které hledají partnera. Was ist der Unterschied? Jaký je mezi tím rozdíl? Takže je v tom velký rozdíl, v jednom se jedná hodně o ty materiální věci a v tom druhém i o ty pohlavní věci nebo vzhled a takové. Habt ihr noch eine andere Unterschied? Všimli jste si ještě nějakého jiného rozdílu? Ona popisuje sebe, zatímco on popisuje Ano, also sie beschreibt sich selbst und beschreibt die sucht. Okay, danke. Hier bietet man sich an und hier wird gesucht. Ja, da, auch interessant. Welche der beiden ist besser? Které z těch dvou je lepší? Geld ist wichtiger dann das erste. Geld ist wichtiger als das erste. Okay. Ja, wir lachen heute über diese alte Art der Werbung. My se dnes zasmějeme tady tomu způsobu reklamy. Aber eines ist interessant. Ale jedno je zajímavé. Die alten Ehen halten länger als die neuen Ehen. Že ty stará manželství vydrží déle než ta nová. Früher hatten die Menschen noch mehr, wie soll man sagen, Durchhaltevermögen. Dříve měli ti lidé více vytrvalosti. Víc toho vydrželi. Sie waren leidensfähiger. Leidensfähiger. Byli schopni i trpět. Heute, wenn es nicht passt, dann lassen wir uns einfach scheiden und ich suche mir wieder einen anderen. A v dnešní době, když to prostě nepasuje, tak opustíme jeden druhého a hledáme si někoho nového. Ja, also das Problem ist jetzt vielleicht doch interessant. Hier ist die Ehe geblieben, hier geht sie oft eher auseinander. A tak přesto je tady něco zajímavého. U toho prvního případu ta manželství více vydrží, a u toho druhého se rozvádí. Genauso auch bei der Arbeitssuche. A stejně tak je to i když člověk hledá práci. Ich weiß nicht, wie es bei euch ist, aber in Österreich war es früher so, man hat in einer Firma eine Lehre begonnen. A nevím, jak je to tady u vás, ale dříve v Rakousku to bývalo tak, že člověk se vyučil v nějaké firmě. Und man blieb in dieser Firma bis zur Pension. A člověk zůstal v této firmě až do penze. Heute lernt man, geht wieder in eine andere Firma und dann wechselt man die Firma wieder wie die Hemden. V dnešní době se člověk vyučí a jde do jiné firmy a zase do jiné firmy. Es ist so ein bisschen ein Zeitgeist, könnte man sagen. I vyjadřujete toho časového ducha, nebo ducha té doby, v které žijeme. Und ihr könnt euch jetzt einmal die Frage stellen, wie schaut es in euren Ehen aus? A my si teď můžeme položit otázku, jak to vypadá v dnešních manželstvích. Es ist sehr interessant zu beobachten, wenn man hier die Statistik anschaut. A je zajímavé prohlédnout si tady tu statistiku. 40% der Ehen sind gescheiterte Ehen. Že 50% těch manželství jsou manželství, která ztroskotala. Heute ist es schon 50%. A tak tam to bylo 40, a v dnešní době už je to 50. Und dann haben wir erfolgreiche Ehen, die sind 25% von den Ehen, die man erfolgreich nennen kann. Potom manželství, která jsou úspěšná, tak to je pouze 25%. Und genauso 25% sind unsichere Ehen, die nicht so 100%ig sicher sind.
Stejné procento, 25%, mají manželství, která jsou nejistá. Und 10% sind dann schon gescheiterte Ehen. Gescheiterte Ehe ist 40, oder? Entschuldigung. Danke. 10% sind glückliche Ehen eigentlich. 10% je šťastných, šťastných manželství. Genau. Ja, und da müssen wir uns die Frage stellen, wie schaut es mit unseren Ehen aus? Tak si musíme dnes položit otázku, jak to vypadá v našem manželství. Wo würdet ihr eure Ehen einstufen? Kam byste zařadili vaše manželství? Könnte man sagen, es ist, na, da fehlt mir eine Folie. Gut, die ist nicht da. Aber ich habe das übersetzt. Das ist da. Okay. Es gibt wachsende Ehen. Takže jsou taková manželství, která rostou, která se rozvíjejí. Es gibt mittelmäßige Ehen. Pak taková jako střední manželství. Und es gibt zerfallende Ehen. A potom manželství, které se rozpadají. Wo würdet ihr eure Ehen einstufen? Kde se zařadíme? Wachsende Ehen? Rostoucí manželství? Ehen, wo sie so vorangeht? Manželství, které se rozvíjí. Oder mittelmäßige Ehen? A nebo manželství jako průměrné. Oder schon im Zerfall begriffen? A nebo manželství, které se rozpadá. Und die Problemzonen der Ehen, die dann scheitern und dann auseinandergehen, sind die mittelmäßigen und die zerfallenen. A těmi problémovými zónami rozvodu, nebo kde dochází k rozvodu, jsou právě ta průměrná, nebo něco mezi těmi průměrnými manželstvími a těmi rozpadajícími. Also wir dürfen uns eigentlich nicht damit zufrieden geben, naja, wir haben eine mittelmäßige Ehe. Takže my bychom se neměli uspokojit s tím, když máme takové průměrné manželství. So la la, kriegen wir schon irgendwie hin. Že to jde tak a že to jako nějak dopadne. Warum? Weil interessanterweise die Scheidungsraten der Ehen steigt, die schon lange beisammen sind. Noch einmal. Weil interessanterweise die Scheidungsrate steigt von den Ehen, die schon lange beisammen sind. Mhm. Takže proč roste jakoby roste množství rozpadajících se manželství? Takových manželství, které už jsou spolu dlouho. Jak to, že se ty manželství, které už jsou spolu dlouho, více rozpadají než dříve? Zum Beispiel, du hast hier die grüne Linie. Například ta zelená linie. Die beschreibt die Ehen, die schon 15 bis 20 Jahre halten oder gehalten haben. Ta popisuje manželství, které už jsou spolu 15 až 20 let. Und diese Ehen scheiden oder diese Scheidung steigt bei diesen Ehen. A rozvody u těchto manželství, ta rozvodovost u těch manželství roste. Also bitte glaubt nicht, naja, wir sind jetzt schon 20 Jahre verheiratet, jetzt kann uns nichts mehr passieren. Takže prosím, nevěřte tomu, no jo, teď už jsme spolu 20 let, teď už se nám nemůže nic stát. Gerade die Ehen, die schon länger beisammen sind, merken oft, dass es dann doch nicht mehr so fest. Právě ta manželství, která jsou spolu už delší dobu, si začnou všímat toho, že to přeci jenom nedrží tak spolu pevně, jak si mysleli. Man hat eine Umfrage in Kalifornien gemacht. Udělala se takový dotazník nebo anketa v Kalifornii. Und das ist halt das protestantische Amerika. Amerika je protestantská. Und da hat man herausgefunden, dass 25% der US-Bürger sich wieder scheiden lassen. A tam se zjistilo, že 25% těch amerických občanů se znovu rozvádí. Interessanterweise, man hat dann die Frage gestellt, was ist mit denen, die neu geboren sind, also aktive Christen sind. Potom tam kladli zajímavé otázky, co se děje s těmi, kteří jsou znovu zrození, to znamená aktivní křesťané. 27%. 27% se rozvádí. Scheidungsrate. Also nicht viel anders als die normale Durchschnittsbürger. Takže ne o moc jinak než normální průměrní američtí občané. Bei den Baptisten sind es 29%, wo sich die Leute einmal scheiden lassen.
A u baptistů je to 29% lidí, kteří se nechávají rozvádět. Bei den freien Christen 34%. U jiných křesťanských církví 34%. Bei den Katholiken ist ein bisschen weniger, 21%. U katolíků je to trochu méně, 21%. Die haben noch eine gewisse Ehemoral. Oni mají ještě určitou manželskou morálku. Ja, und wie schaut es bei den Adventisten aus? A jak to vypadalo u adventistů? Was glaubt ihr? Co si myslíte? Mehr oder weniger oder gleich? Více nebo méně nebo stejně? Sind wir besser als die anderen? Jsme lepší než ti druzí? No, dann frage ich gleich mal. Wer ist für mehr? Hand hoch. Takže se ještě jednou zeptám, kdo je pro víc? Wer ist für weniger? Kdo je pro méně? Und die anderen sind eingeschlafen. A ty ostatní usnuli. Noch einmal. Wer ist für mehr? Takže kdo je pro víc? Wer ist für weniger Prozent? Kdo je pro méně? Aha, jetzt geht's schon ein bisschen anders. Aha, tak teď už to bylo trochu jinak. Ja. Oje. 25%. 25%. Das geht. Das geht. Das geht? Das geht? Bist du doch zu gern. Also auch nicht viel besser als die anderen. Takže ne o moc lépe než ti další. Und da muss ich euch schon sagen, ihr Lieben, da stimmt was nicht. A tak vám teda musím říct, moji milí, že tady něco nesedí. Und deshalb möchte ich euch ganz besonders auf dieses Thema einschwören. A proto einschwören. Ja, auf dieses Thema besonders Wert legen. A proto bych chtěl obzvláště jaksi upozornit tady na toto téma. Wie ich schon am Vormittag gesagt habe, wenn wir den Sabbat so hoch halten. Tak jak už jsem řekl dnes dopoledne, jestliže tak vysoko vyvyšujeme sobotu. Dann müssen wir konsequenterweise auch die Ehe so hoch halten. A proto bychom měli důsledně vyvyšovat také manželství. Bei uns ist halt auch immer mehr und mehr die Tendenz, lass uns entscheiden, wenn es nicht so geht, wie man sich's vorgestellt hat. A i u nás stále více přibývá, nebo ta tendence, no jo, když už nám to nějak nejde, neklape, tak se necháme rozvést. Dann wird wieder geheiratet und wird wieder geschieden. A pak se znovu vezmeme a zase rozvedeme, zase vezmeme a zase rozvedeme. Und interessanterweise von der Statistik her ist man drauf gekommen, dass die Zweitehen öfter geschieden werden als die Erstehen. A zajímavé také ze statistik vyplývá, že ta druhá manželství se rozvádějí ještě častěji než ta první. Und die Drittehen öfter als die Zweitehen. A ta třetí manželství se rozvádějí ještě častěji než ta předešlá. Was lernen wir daraus? Co se z toho učíme? Radši se nevdat. Auch eine Entscheidung, die Freiheit hast du. Taky je to rozhodnutí a máš samozřejmě tuto svobodu. Aber es kommt nichts Besseres nach. Ale nic lepšího potom už nepřijde. Und ich erzähle euch das deshalb, weil ich ja selbst ein gebranntes Kind bin. A já vám to vyprávím, protože já sám jsem dítě rozvedených rodičů. Ich habe es in einer Schulklasse erzählt. Já jsem to vyprávěl i na školách. Ich war 6 Jahre alt, als meine Eltern sich scheiden haben lassen. Bylo mi 6 let, když se moji rodiče nechali rozvést. Ich habe diese Scheidungserfahrung miterlebt, was das heißt, als Kind Mama und Papa trennen sich. A já mám tady tu zkušenost toho rozvodu a vím, co to znamená jako dítě, když se maminka s tatínkem rozvádějí. Ich habe dann erlebt, wie die Mama ein zweites Mal geheiratet hat. A potom jsem také prožil, jak se máma vdala za druhého muže. Ich habe einen Stiefvater erlebt und das war schwierig. Prožil jsem, co to je mít nevlastního otce. Dann habe ich Halbgeschwister bekommen. Dostal jsem zároveň s tím i poloviční sourozence. Und dann ist die zweite Ehe auch auseinandergegangen. A potom se to druhé manželství také rozpadlo. Dann habe ich die Mama als Alleinerzieherin erfahren und erlebt. A potom jsem prožil mámu jako, jak
říká, samoživitelku, která se musela starat o 4 děti. Mit vier Kinder alleine zu durchzukommen, ist nicht einfach. Wie sama se 4 dětmi není jednoduché. Es geht mir also darum, dass ich dieses Erlebnis gehabt habe. A tak jde o to, že jsem měl tady tento zážitek. Und mir gesagt habe, ich werde alles tun, um es besser zu machen. A řekl jsem si, učiním všechno pro to, abych to udělal lépe. Und ich bin dem lieben Gott dankbar, es ist mir gelungen, es besser zu machen. A já jsem Pánu Bohu nesmírně vděčný, že se mi to podařilo. Und ich setze auch alles ein mit meiner lieben Frau, um anderen zu helfen, dass sie es auch besser machen. A my se taky, já a moje žena, snažíme ze všech sil pomáhat druhým lidem, aby i oni dokázali to udělat lépe. Und ich werde euch heute ein paar Tipps geben, wie man es besser machen kann. A já vám dnes dám pár tipů, jak toho může člověk dosáhnout. Ihr könnt das für euch selber in Anspruch nehmen, in eurer Ehe. Můžete to sami uplatnit ve svém manželství. Ihr könnt das als junge Leute für euch schon ins Herz nehmen, damit ihr es besser macht und eine gute Beziehung aufbaut. A vy mladí lidé si to můžete vložit do svého srdce jako takové rozhodnutí pro budoucnost. Und wenn auch Ältere in unserer Mitte sind, die sagen, bringt mir nichts. Und auch wenn ältere Leute in unserer Mitte sind, die sagen, was mache ich da? A i když jsou mezi námi starší lidé, kteří si můžou říct, ach, nám už to nic nepřinese. Pass gut auf, denn du kannst anderen helfen. Přesto dávejte pozor, protože vy můžete pomoci druhým lidem. So, es ist mir ein großes Anliegen, dass wir als Ehepaar, den anderen Ehepaar, dass wir als Christen den anderen Menschen helfen. A proto je takovým mým cílem, abychom si i my to vzali za cíl, druhým lidem pomáhat jako křesťané. Seit einiger Zeit arbeite ich bei einer Telefonseelsorge. Už nějakou dobu pracuji jako taková linka bezpečí, že lidé můžou volat, když mají problémy. Wir haben in Deutschland, Österreich und Schweiz eine Telefonseelsorge, die heißt Gott erfahren. My máme v Rakousku, Německu a ve Švýcarsku takovou linku bezpečí, která se nazývá Prožívat Boha. Und ich habe eine eigene Telefonnummer für Ehe- und Familienprobleme. A já mám vlastní číslo určené pouze pro manželské a rodinné problémy. Ich sage euch, da kommen Dinge vor, das geht auf kein Blatt. A já vám říkám, tam se dějí věci, které si nedokážeme představit. Immer wieder kommen Anrufe, ich habe Probleme, weinende Menschen. Stále znovu dostávám telefonáty, já mám problém a pláčou mi do telefonu. Es geht ja nicht nur einen, es sind oft mehrere beteiligt. A často se nejedná pouze o jednoho člověka, často se na tom podílí více lidí. A obzvláště děti. So, jetzt helft mir einmal ein bisschen. Was kann eine Ehe zerstören? Takže teď mě pomožte. Co může zničit manželství? Habt ihr Ideen? Máte nějaký myšlenky? Nevěra. Untreue. Untreue, ja? Sobectví. Egoismus. Egoismus. Wenn man sich auf sich selbst konzentriert. Ja, selbst konzentriert. Oder wenn man sich nicht vertraut. Nicht vertraut, okay. Arbeit. Ja, Arbeit. Krankheit. Ja, muss aber nicht sein. Weil Abhängigkeit. Es kann Abhängigkeit, ja. Závislost na alkoholu, drogách. Už to tady zaznělo. Abhängigkeit na alkoholu. Abhängigkeit na alkoholu, drogen. Když se počase po zamilovanosti vytratí láska. Wenn nach der Zeit des Verliebtseins die Liebe weggeht. Dankeschön. Naja, wir werden ein paar Punkte herausgreifen. Oder Abhängigkeiten auf den Eltern. Abhängigkeiten von den Eltern, ganz wichtig, ja.
Počkej, ano, to je velmi důležité, to může způsobit hodně problémů. Různé záliby a koníčky. Auch verschiedene Hobbys. Hobbys, besonders wenn sie extrém gehalten werden oder von anderen nicht mitgemacht werden. Obzvláště, když se jim někdo věnuje extrémně hodně, nebo ti druzí se na tom nějak nepodílejí. Es gibt also verschiedene Scheidungsgründe. Takže existuje mnoho druhů nebo důvodů k rozvodu. Ein Scheidungsgrund sind die Finanzen. Jedním druhem jsou finance. Und da werden sehr viele Fehler gemacht. Tam mnoho lidí dělají mnoho chyb. Manche können mit dem Geld nicht umgehen. Mnozí vůbec neumí zacházet s penězi. Kaufen eigentlich irgendwas ein und weil es gerade günstig war. Prostě něco koupí, protože to zrovna bylo výhodné. Sie machen Schulden. Nadělají dluhy. Gehen Bürgschaften ein. Bitte? Gehen Bürgschaften ein. Beschreiben. Garantieren für andere. Aha, ručení, ručení. Sie haften. Okay, wie heißt das? Sie haften. Sie haften, genau. Ja, ručí za někoho. Ein anderes Thema, das ganz besonders wichtig ist, ist Sexualität. Dalším tématem je také sexualita. Wir sollten eigentlich einmal ein Wochenende über Sexualität machen. Nejlépe by bylo, kdybychom udělali celý víkend o sexualitě. Habt ihr schon einmal eine Predigt über Sexualität gehört? Už jste někdy slyšeli kázání o sexualitě? Eine Bibelstunde über Sexualität? Nebo biblickou hodinu o sexualitě? Ne, macht mal, aber keine Ahnung. Člověk nedělá. Ihr Lieben, das sind große Scheidungsgründe. Ale moji milí, to jsou velmi časté důvody k rozvodu. Ein anderes Thema, ihr glaubt es nicht, sind die Schwiegereltern. A další téma to jsou rodiče partnera, tomu možná nevěříte. Wo sich dann die Eltern einmischen in die Ehe. Kdy se rodiče těch partnerů nějakým způsobem míchají do těch manželských záležitostí. Ein anderer Aspekt sind der Mangel an Respekt, an Wertschätzung. Dalším aspektem je nedostatek úcty, respektu. Das geht dann bis hin zur häuslichen Gewalt. A to může dokonce dojít až do domácího násilí. Und alles hat eigentlich bei uns in unseren Ehen eine wichtige, aber auch eine gefährliche Rolle. A všechno z toho hraje v naší společnosti důležitou, ale i nebezpečnou roli. Und dann heißt es einfach, ja, Bruder Fuchs, du musst verstehen, wir haben uns auseinandergelebt. A potom mi říkají, bratře Fuchsi, ty to musíš pochopit, my jsme se prostě rozhodli se rozejít. Už jste o tom slyšeli, was meinst du genau? Wir haben, das ist bei uns in Österreich und in Deutschland ein gängiger Ausdruck für wir sind auseinandergegangen. Wir sind auseinandergegangen. Takže že se prostě rozhodli se rozejít. Ist das bei euch auch so, dass ihr das hört? Wir haben uns auseinandergelebt. Už jste to taky slyšeli, že někdo řekl, no my jsme se prostě rozešli. Nun, ich gehe von einem Grundsatz aus. Já vycházím z jednoho principu. Wenn man sich auseinanderlebt, když, kann man sich auch wieder zusammenleben. Když teda, ona to je taková říčka, ich beschreibe das ein bisschen. Ona to je taková říčka v té němčině, že ti lidé spolu žijí, až se nakonec rozejdou. A teď on říká, je možné, že teda by spolu žili tak, že by se znovu sešli? Ein großes Problemfeld ist das, dass beide Partner arbeiten müssen. Velkým problémem je to, když oba dva partneři musí pracovat. Ist in gewisser Weise heute verständlich, weil das Leben sehr teuer geworden ist. V dnešní době je to, jako tomu můžeme porozumět, protože je velmi drahé žít. Aber es ist eigentlich nicht im Sinne des Erfinders. Ale není to ve smyslu toho, který nás vynalezl. Das Problem ist das, dass sie ihre Freunde hat, er seine Freunde hat. Problémem je potom to, že on má své přátele, ona má své přátele. Dass sie ihre Wertschätzung in der Firma hat und er in der seinen Firma. A ona nalézá to ocenění ve své práci a on v té své firmě. Und so haben sie sich auseinandergelebt. A tak se postupně v podstatě rozešli. Vzdálili se, odcizili se. Oder auch andere Interessen.
nebo mají jiné zájmy. Jeder hat so seine Hobbys und die verfolgt er. Každý z nich má své koníčky a těm se věnuje. Jeder hat seine Freunde. Každý má své přátelé. Sie haben nichts mehr gemeinsam. A už nemají v podstatě nic společného. Und jetzt wollen wir eines festhalten, ein großes Problem sind die Kleinigkeiten. A teď je také si třeba uvědomit, že velkým problémem jsou i maličkosti. Meine Frau und ich machen nicht nur Ehevorbereitung, sondern auch Ehebegleitung. Já se svojí ženou děláme nejenom přípravu na manželství, ale také provázíme ty lidi už v manželství. Und sehr oft auch Scheidungshilfen. A také často poskytujeme pomoc při rozvodech. Und wir merken immer, dass die Leute erst sehr spät zu uns kommen. A často si všímáme, že lidé k nám až příliš často přicházejí příliš pozdě. Wenn ihr also jemanden ein paar kennt, das Probleme hat. Jestliže znáte nějaké manželství, kteří mají problémy. Ermutigt sie, dass sie schnell eine Beratung und Hilfe in Anspruch nehmen. Pozbuďte je, aby vyhledali pomoc a poradenství co nejdříve. Denn oft kommen sie dann zu uns und es ist alles schon gelaufen. Protože často k nám přicházejí a už je vlastně všechno v běhu. To už je pak těžké pomáhat. Es ist also wichtig, dass wenn man merkt, wir haben Probleme und wir kommen nicht weiter. A proto je tedy důležité, když si člověk všimne toho, my máme problémy a už vidí, že nejsou schopni se dál posunout. Dass wir dann Hilfe, einen objektiven Dritten mit hineinnehmen in die ganze Sache. Abychom dokázali přijmout také pomoc někoho třetího zvenku, který je objektivní. Denn oft ist es so, dass sich die Paare selber abstrampeln und versuchen, da eine Lösung zu finden. Protože často je to tak, že ti dva se snaží tím nějak prokousat. Und dann kommen sie nicht weiter und dann ist es vorbei. Ale dojdou do bodu, kdy se nejsou schopni posunout dál a je konec. Und oft sind es wirklich nur Kleinigkeiten. A často to jsou skutečně pouze ty maličkosti. Wenn so Paare zu uns kommen und sie sagen, wir schaffen es nicht mehr, wir lassen uns jetzt scheiden. Když k nám tedy přicházejí páry, které říkají, my už to prostě nezvládneme, my se necháme rozvést. Und ich frage sie dann, warum? A já se jich ptám, proč se tedy chcete nechat rozvést? Dann sind das Kleinigkeiten. Tak to jsou maličkosti. Kleinigkeiten, die im Laufe der Zeit große Probleme wurden. Maličkosti, které se v průběhu času staly velkými problémy. Und manches Mal geht man einfach über diese Kleinigkeiten hinweg. Noch einmal. Manches Mal geht man einfach über die Kleinigkeiten hinweg. Často se prostě člověk potom nedokáže povznést nad ty maličkosti. Und wisst ihr, dass mein Name in der Bibel steht? Víte o tom, že moje jméno stojí v Biblii? Ja, im Hohelied Kapitel 2. Hohelied Kapitel 2, Vers 15. Píseň písní, kapitola 2, verš 15. In Hohelied Kapitel 2, Vers 15, da heißt es: Fangt uns die Füchse, die kleinen Füchse. A v písni 2.15 je napsáno, já to pokusím se co nejdřív najít. Hohelied 2, Vers 15. Salomo hat das geschrieben, es ist ein wunderbares Buch über die Liebe. Hohelied 2. Pochytejte nám lišky, lištičky, co na vinicích škodí. Salomo hat dieses Buch geschrieben. Es ist ein tief erotisches Buch. Salomo napsal tady tuto knihu a je to hluboce erotická kniha. Ein wunderbarer Ehebegleiter. Ale je to také úžasný průvodce manželství. Und ich habe ganzes Seminar über das Hohelied der Liebe. A já mám celý seminář o písni písní. Wenn ihr wollt, könnt ihr in meinem YouTube-Kanal hineinschauen, der Hohelied der Liebe. A pokud chcete, můžete se podívat na můj YouTube kanál pod názvem Píseň písní. Da bespreche ich all diese Themen. Tam vlastně probírám všechna tato témata. Und ein Thema sind die kleinen Füchse. A jedním z těch témat jsou malé lištičky. Die
kleinen Füchse, die den Weinberg verderben. Ty malé lištičky, které ničí vinici. Das sind oft die Kleinigkeiten im Leben, die dann große Auswirkungen haben. To jsou právě často ty maličkosti v životě, které potom způsobí velké problémy. Willkommen im Paradies der Ehe. Tak vítejte v ráji manželství. Wo die Hausschuhe nicht selber den Weg in den Kasten finden. Kde například papuče nenajdou sami cestu do kastlíku. Wo die Haare den Ausguss verstopfen. Kde vlasy ucpávají odpad. Wo die Zahnpasta Spritzer am Spiegel kleben. Kde je zrcadlo poprskané od pasty. Wo der Klodeckel nicht aufgehoben wird. A kde ten ten deklo od záchodu, kde se buď neposouvá nahoru nebo dolů. Jsou to přece maličkosti. Aber im Laufe der Zeit halte ich es nicht mehr aus. Ale v průběhu času už nejsem schopen to vydržet. Jetzt habe ich es schon 100-mal gesagt. Vždyť už jsem to 100krát říkal. Diese kleinen Sticheleien, die kleine Kritik, die kleine Nörgeleien. Tady ty malicherné popichování, kritika a reptání. Ihr Lieben, schaut einmal, ich habe extra dieses Bild hierher genommen, eine Schneeflocke. Tak, moji milí, já jsem tady schválně vybral tady ten obrázek sněhové vločky. Eine zerbrechliche Kleinigkeit. Taková křehká maličkost. Aber was können Schneeflocken anrichten, wenn sie mehr und mehr und mehr sind? Ale co mohou způsobit sněhové vločky, když jich je stále více, více a více? Sie können ganze Städte lahmlegen. Mohou ochromit celá města. Eisenbahnen können nicht mehr fahren. Vlaky už nemohou dále jezdit. Weil alles im Schnee erstickt. Protože všechno je pohřbeno ve sněhu. Kleinigkeiten, die große Auswirkungen haben. Maličkosti, které mají velké dopady. Und nun komme ich zu diesen Gedanken der Bibel, die uns helfen kann. A teďka chci přijít k té hlavní myšlence Bible, která nám může pomoci. Denn Jesus sagt auch in der Gemeinde zu Ephesus etwas ganz Wichtiges. Neboť Ježíš říká ve sboru v Efesu něco velmi důležitého. Wenn ihr die Bibel dabei habt, schlagt mit mir Offenbarung Kapitel 2 auf. Kdo máte Bibli, otevřte se mnou knihu Zjevení v 2. kapitole. Und da bekommt ihr schon eine ganz einfache Hilfe mit für die Probleme. A tam obdržíte docela jednoduchou pomoc pro vaše problémy. In Offenbarung Kapitel 2 sagt Jesus in Vers 4 zu der Gemeinde Ephesus. Ve Zjevení v 2. kapitole ve verši 4 říká promluvá Ježíš ke sboru v Efezu. Es ist vieles okay bei euch und ich schätze vieles von euch, aber ich habe wieder dich, dass du die erste Liebe verlässest. Mnohé je u vás v pořádku a mnohého si u vás vážím, ale toto mám proti tobě, že si opustil svou první lásku. Bin ich mit meiner Frau noch in der ersten Liebe? Jsem se svojí ženou stále v té první lásce? Du hast gesagt mit der ersten Liebe so. Ty si to nějak zmiňoval o tom, když ta zamilovanost pomine. Die erste Liebe ist nicht das Verliebtsein. Ta první láska není zamilovanost. Das Verliebtsein, das ist eine Chemie in meinem Körper. Zamilovanost je pouze chemie v mém těle. Und die Chemie heißt Phenylethylamin. A ta chemie se nazývá Phenylethylamin. Ja, super. Phenylethylamin. Das sind die Schmetterlinge im Bauch. To jsou ty motýly v břiše. Und dieses Gefühl geht ungefähr nach 2 Jahren ist es vorbei. A tady tento pocit pomíjí většinou tak po 2 letech. Drum ihr jungen Leute, baut nicht auf Phenylethylamin. A tak prosím, mladí lidé, nebudujte vztah na Phenylethylamin. Baut eure Beziehungen nicht auf diese Gefühle auf. Nebudujte svoje vztahy na těchto pocitech. Denn diese Gefühle gehen weg. Protože tyto pocity pominou. Aber baut auf die erste Liebe. Ale budujte vztahy na té první lásce. Und er sagt, ich habe wieder dich, dass du diese erste Liebe verlässest. A on řekl, ale toto mám proti tobě, že si opustil první lásku. Und du kannst diese Gedanken auch auf dein Glaubensleben übertragen. Tady tuto myšlenku můžeš přenést také na svůj život víry. Auf deine Beziehung zu Gott. Na tvůj vztah s Bohem.
Und du kannst dir die Frage stellen, lebe ich noch in der ersten Liebe in Bezug auf meine Liebe zu Gott? A můžeš si položit otázku, žijí ještě v té první lásce ve vztahu k Bohu? Und wenn es nicht so ist, dann können wir davon etwas lernen. A pokud to tak není, tak se z toho můžeme něco naučit. Es kann nämlich sein, dass wir uns auch mit Gott auseinandergelebt haben. Protože se může stát, že se nakonec rozejdeme i s Bohem. Und ich habe gesagt, ich glaube, dass wenn man sich auseinanderlebt, man sich auch wieder zusammenleben kann. A já jsem vám říkal, že když se lidé rozejdou nebo se sobě odcizí, takže se znovu mohou zblížit. Und ich ermutige alle Paare, die Probleme haben. A já pozbuzuji všechny páry, kteří mají problémy. Mit dem Satz, was einmal war, kann wieder werden. Tou větou, co jednou bylo, se může zase stát. Also macht den Menschen Mut in einer Umgebung, die Probleme in ihrer Beziehung haben. A tak prosím, dodávejte odvahy těm lidem, kteří jsou ve vašem okolí a mají problémy ve vztahu. Was einmal war, kann wieder werden. Co už jednou bylo, se může znovu stát. Wie geht das? A jak se to může stát? Drei Dinge sind es. Jsou to tři věci. Er sagt, gedenke. On říká, pamatuj. Vers 5. Ve verši 5. Gedenke, wovon du gefallen bist. Pamatuj na to, odkud jsi spadl. Zweitens, tue Buße. Za druhé, čin pokání. Und drittens, tue die ersten Werke. A za třetí, čin ty první skutky. Das sind die drei einfachen Elemente. To jsou ty tři jednoduché elementy. Bleiben wir beim ersten. Takže můžeme trošku... Gedenke, wovon du gefallen bist. Můžeme probít u toho prvního. Pamatuj, odkud jsi spadl. Jetzt nehme ich also älteres Ehepaar her. Ihr habt ja uns erzählt, ihr seid schon über 40 Jahre verheiratet. Takže teď si můžeme vzít jako příklad náš starší pár tady. Vy jste říkali, že už jste spolu přes 40 let. 49. Takže 49. Gedenke, wovon du gefallen bist. Takže pamatuj, odkud jsi spadl. Erinnere dich daran, liebe Frau, was hast du damals gemacht, um diesen jungen Mann zu gewinnen. Takže pamatuj si, mladá ženo, co jsi tehdy dělala, aby si získala tohoto muže. Was hast du da gemacht? Co jsi dělala? To je jenom retorická otázka. Du hast dich schön gemacht. Ty jsi tak nějak zkrásnila. Ja, du hast dich geduftet. Navonila ses. Du hast dir was Besonderes gekocht. Něco zvláštního uvařila. Du hast was Besonderes angezogen. Něco zvláštního jsi oblékla. Gedenke, wovon du gefallen bist. Že pamatuj, odkud jsi spadla. Tue Buße, was heißt das? Čin pokání, co to znamená? Was heißt tue Buße? Co to znamená čin pokání? Něco přestat dělat litovat. Esperojen, odecujem cukom. Und umkehr, kehr um. Obrátit se. Nicht weitermachen. Takže už v tom nepokračovat. Kehr um. Und mach dasselbe jetzt wieder. Obrať se a začni dělat zase to, co jsi dělal předtím. Dann kommt die in die erste Liebe. A pak znovu přijde ta první láska. Und du, mein lieber Mann, erinnere dich, was hast du gemacht damals, um diese junge, schöne Frau zu gewinnen. A ty, milý muži, si vzpomeň na to, co jsi tehdy dělal, aby si získal tuto mladou, krásnou ženu. Hast du gesagt, ich habe 15.000 Euro? Napsal jsi, mám 15 000 euro? Nein, du hast die Blumen gebracht. Donesl si květiny. Also, Montag, Blumentag. Takže, každé pondělí, květinový den. Ihr Männer, bringt eure Frauen wieder Blumen. Vy muži, přinášejte svým ženám opět květiny. Und ihr Frauen, wenn die Männer am Montag Blumen bringen, dann morgen geht's ja nicht, morgen ist ja Sonntag. Noch einmal. Ihr Frauen, wenn die Männer euch am Montag Blumen bringen, takže vy ženy, když vám v pondělí muži přinesou květiny, sag danke schön. Tak řekněte, děkuji. Und nicht, das hast du nur deshalb gemacht, weil der Herr Fuchs es gesagt hat.
A ne, abyste řekli, to si udělal jenom proto, že to řekl bratr Fuchs. Řekl taky si. Řekněte děkuji. Jména, tu půže. A vy muži, čiňte pokání. Kehrt um. Obraťte se. Macht nicht so weiter mit eurem Alltagstrott. A už nepokračujte dál v té vaší všednosti. Tue die ersten Werke. Začněte konat ty první skutky. Geh mit ihr wieder aus. Běžte zase ven spolu. Macht wieder ein gemeinsames Hobby. Začněte mít spolu nějaký společný koníček. Setzt euch wieder in Szene, das heißt, es wird sehr schön sein für die Frau. A znovu se tak nějak hoďte do gala, abyste byli krásní pro tu ženu. Also, was einmal war, kann wieder werden. Takže to, co jednou bylo, se může zase stát. Man muss sich nur wieder zusammenleben. Člověk se pouze musí naučit znovu spolu žít. Und sich in den anderen hineinversetzen. A také umět se vcítit do toho druhého. Kennst du deinen Mann? Znáš svého muže? Weißt du, was er möchte? Víš, co si přeje? Kennst du seine Kamele? Znáš jeho velbloudy? Die Durst haben? Kteří mají hlad a žízeň. Das ist die erste Liebe. To je ta první láska. Und hat die gut aufgepasst bei der Rebecca, ne? Já koukám, že jste dneska dávali dobrý pozor u té Rebeky. Beobachtet, was braucht er? Noch sie hat beobachtet. Mhm. Ona pozorovala, co potřebuje. Und hat gesagt, was braucht er? A řekla si, co potřebuje. Und dann helfe ich ihm. A pomohla. Am Anfang macht man das. Na začátku to tak člověk dělá. Junge Leute muss man nicht erklären, was sie einander tun müssen, damit sie sich gewinnen. Mladým lidem nemusíme vysvětlovat, co mají dělat, aby získali jeden druhého. Der Alltag kommt dann und dann bemüht man sich nicht mehr. Ale potom přijde ten plíživý, šedivý všední den a lidé se přestanou jetzt snažit. Habe ich sie geheiratet und jetzt gehört sie mir. Teď už jsem si vzal, už mi patří. Täusch dich nicht. Neklamte sami sebe. Ich habe gesagt, die Ehen, die lange gewährt haben, scheiden sich heute öfter. Já už jsem řekl, že ta manželství, která déle trvají, se v dnešní době častěji rozvádí. Wir sind jetzt schon fast 50 Jahre verheiratet, jetzt kann mir nichts mehr passieren. Neřekněte si, my už jsme spolu 50 let, teď už se nám nemůže nic stát. Ihr Lieben, es ist so wichtig, dass wir wieder aufeinander zugehen. Moji milí, je to tak důležité, abychom znovu se začali přibližovat jeden druhému. Denn damit verwirklichen wir das Evangelium. Protože tím uskutečňujeme evangelium. Also, die drei wichtigen Punkte sind: Gedenke, wovon du gefallen bist. Takže ty tři důležité body jsou: pamatuj, odkud jsi spadl. Erinnere dich daran, was hast du gemacht, um den anderen im Auge zu haben. A vzpomeň si na to, co jsi činil, aby si získal toho druhého. Du hast seine Bedürfnisse kennengelernt. Snažil se poznávat jeho potřeby. Du hast deine Bedürfnisse gestillt, die Bedürfnisse des Partners. Du hast die Bedürfnisse des Partners gestillt. Aha, a také jsi se snažil uspokojit potřeby toho partnera. Ohne wenn und aber. On bez toho, aby tam bylo nějaké ale. Ich trage die Kohlen aus dem Keller, aber du musst auch. Já vynesu to uhlí ze sklepa, ale ty musíš taky. Das war am Anfang nicht so. Na začátku to tak nebylo. Jetzt langsam kommt es. Ale teď nějak to pomalu přichází. A to je špatně. Also gedenke, wovon du gefallen bist. Takže pamatuj na to, odkud jsi spadl. Bitte euch, kehrt um, tut Buße. A také vás prosím, obraťte se a čiňte pokání. Tut die ersten Werke. A začněte konat ty první skutky. Das ist Agape. To je láska Agape. Die göttliche Liebe. Tak božská láska. Denn er schaut auch heute noch der Vater im Himmel oder unser Bräutigam. Neboť ten Otec v nebesích a náš ženich se na nás neustále dívá. Schaut auch heute noch auf uns, was wir brauchen. I on neustále hledí na to, co potřebujeme. Und er gibt uns, was wir benötigen. A dává nám to, co potřebujeme. Eines wissen wir heute. Jedno dnes víme. Beziehungen beginnen durch Anschauen.
Vztahy vznikají pomocí toho, že se navzájem prohlížíme. Ja, die Ehepaare wissen das, wie hat das bei euch begonnen? Ta manželství to určitě ví, jak to u vás začalo. Zuerst einmal anschauen. Nejdřív jsme si začali toho druhého prohlížet. Man beobachtet den Menschen. Trošku ho pozoruje toho člověka. Man schätzt den Menschen. Začne si ho vážit. Und jetzt nicht anschauen in dem Sinne, dass man da so blöd schaut. Samozřejmě si ho neprohlížíme takovým způsobem, že bychom ho na něho tak hloupě zírali. Sondern die Bedürfnisse erkennen. Nejbrž se snažíme rozpoznávat jeho potřeby. Ich habe ihn gefragt, kennst du seine Kamele? A proto jsem se zeptal, znáš jeho velbloudy? Weißt du, welche Sockenfarbe er hatte anhat? Pamatuješ si na to, jakou barvu ponožek měl? So genau kennst du deinen Mann? Tak dobře ho úplně neznáš. Zelenou, und du? Kennst du ihre Kleidergröße? Znáš velikost oblečení své ženy? Tue Buße. Čeď pokání. Tut mir leid, wenn ihr da vorne sitzt. Ich könnte ja auch andere Leute nehmen. Je mi vás líto, že sedíte tak vepřed. Wir müssen einander anschauen. My musíme si druhého prohlížet, poznávat ho. Anschauen heißt die Bedürfnisse kennenlernen. Prohlížet si druhého znamená rozpoznávat jeho potřeby. Und so entsteht Beziehung. A tak vznikají vztahy. Ja, ich würde mit euch nie in eine Beziehung treten können. Ich würde mit euch nie in eine Beziehung treten können. Nikdy bych s vámi nevstoupil do vztahu. Wenn ich mich umdrehe und wenn ich mit euch so spreche. Kdybych s vámi takhle mluvil, zády k vám. Ich muss euch anschauen. Musím se na vás dívat. Es ist so wichtig, dass wir aufeinander zugehen und sagen, du bist auf meiner Agenda. Das heißt, dich interessiere ich. Je to tak důležité, abychom se dokázali přiblížit jeden druhému a říct. Já chci říct, o, ty jsi v mé agendě, to znamená, jsi pro mě důležitý. Schaut einander an. Takže snažte se přiblížit jeden druhému. Auch in der Kirchengemeinde. A stejně tak i v té rodině církve. Es können Menschen neben dir sitzen und leiden und du merkst es gar nicht. Mohou vedle tebe sedět lidi a trpět, a ty si toho vůbec nevšimneš. Du sagst ihnen schön, dass du da bist. A jenom jim řekneš, oh, jak pěkné, že jsi tady. Eines Tages ist sie nicht mehr da. A jednoho dne tady najednou nebudou. Was war das Problem? A co bylo tím problémem? Sie hat im Herzen Schmerzen gehabt, du hast es nicht beachtet. Oni měli v srdci bolest a ty jsi z toho nevšiml. Weißt du, wie es deiner Frau geht? Víš o tom, jak se daří tvojí ženě? Weißt du, wie es deinem Mann momentan geht? Víš o tom, jak se daří tvému muži? Anžel. Prohlížejte si jednoho. A snažte se rozpoznat potřeby toho druhého. Ehepaare leben sich deshalb auseinander. A ty manželské páry se proto odcizují. Weil sie andere anschauen. Protože si prohlížejí někoho jiného. Dann kommen andere Beziehungen. A potom přicházejí jiné vztahy. A potom cizoložství. Also, erstens anschauen. Takže nejdřív prohlížet. Zweitens. Za druhé. Reden und hören. Mluvení a naslouchání. Und jetzt bitte Achtung. A teď prosím pozor. Warum hat der liebe Gott uns zwei Ohren gemacht und einen Mund? Proč nám náš milý Bůh vytvořil dvě uši a pouze jednu pusu? Warum? Abychom víc naslouchali a méně mluvili. Damit wir mehr hören und weniger sprechen. Doppelt so viel zuhören als reden. Abychom tak dvakrát tolik naslouchali, jako mluvili. Einer im Seminar hat nicht wie hier, aber in anderen Seminar gesagt, damit es da hineingeht und da wieder rausgeht. Noch einmal. Er hat zwei Ohren gemacht, damit es da hinein und dort wieder hinaus. Jo, na jiném semináři by možná řekli, že ono učinil dvě uši, aby to jedním uchem vstoupilo dovnitř a druhým ven. Ne, doppelt so viel hören wie reden. Ne,
dvakrát tolik naslouchat, jako mluvit. In der Ehe möchten manche gerne zwei Münder haben und nur ein Ohr. V některých manželstvích chtějí mít raději dvě pusy a pouze jedny uši. A tam se neustále jenom hudruje a repta. Und wenn man von reden sprechen, a když mluvíme o mluvení, dann gilt eine wichtige Rede. Tak k tom, o tom platí takové důležité přísloví nebo pořekadlo. 5:1. A nebo takové pravidlo 5:1. Was heißt das? Co to znamená? Fünfmal loben. Und einmal kritik. Takže pětkrát chválit a pouze jednou nějak napomenout. Das heißt also fünfmal mehr positives reden als negatives. To znamená pětkrát více mluvit pozitivně než negativně. Das ist sehr bezeichnend bei Ehepaaren. A to se velmi, tím se velmi manželské páry vyznačují. Wenn wir so Seminare haben, když máme takové semináře, gebe ich oft ein Blatt Papier aus mit Bleistift. Tak často rozdávám papír s tuškou. Und sage zu den Partnern, schreibt mir bitte 5 positive Eigenschaften eures Partners auf. A řeknu těm partnerům, napiš mi prosím 5 pozitivních vlastností tvého partnera. Dann sitzen sie da. A tak tam sedí a píšou. Dürfen es auch 2 sein? A začnou se ptát, mohou to být jenom 2? 5 sind so viel. 5 je tolik. Hätte ich gesagt, schreib 5 negative Eigenschaften auf. Kdyby ich napsal, napiš 5 negativních vlastností. Da hätten sie sofort voll. Tak bych hned psali. Merkt ihr das? Wir sind so negativ eingestellt. Všimáte si toho, my jsme tak negativně nastavení. Kritik und Lernen. Plní kritiky a brblání. Aber was heißt reden und hören? Wertschätzung. A co tedy znamená mluvit a naslouchat? Anerkennung. Úcta a uznání. Alles klar? Je vám to jasné? Es ist nicht so schwer. Není to tak těžké. Also meine Beziehung, und du kannst es ja auch innerhalb der Kirchengemeinde praktizieren, auch wenn du alleine bist. Vy to stejně můžete praktikovat v jakýchkoliv vztazích, i když je člověk v církvi nebo když je i sám. Dívejte se na druhé, co potřebují. Reden und hören. Mluvte a naslouchejte. Positives reden für den Gemeindeleiter, nicht nur Kritik. Mluvte pozitivně o tom vedoucím sboru, nejenom negativně. Den Prediger Anerkennung und Wertschätzung geben. Važte si svého kazatele a vyjadřujte mu to. Dann wächst eine Beziehung. Tím poroste vztah. Und drittens. Za třetí. Gemeinsames tun. Něco společného dělat. Man muss wieder gemeinsames unternehmen. Člověk by měl také něco společně podniknout. Ein schöner Abend miteinander. Strávit spolu krásný večer. Ja. Jetzt schaue ich mal ein anderes Ehepaar an, da hinten. Ja. Den lieben Bruder, da kennst du die Bedürfnisse deiner Frau, was sie meint, was ein schöner Abend ist. Tak teďka zkusíme nějaký jiný manželský pár, třeba vy tam vzadu. Znáš potřeby své ženy, víš, jak by si představovala krásný večer? Wenn du das kennst, dann mach ihn. A jestli to víš, tak to udělej. Ja? Hast und ihr Frauen, habt ihr euch schon einmal überlegt, ein eigenes Kleid zu kaufen, nur für einen schönen Abend? Eigenes was? Ein eigenes Kleid zu kaufen, aha, nur für einen schönen Abend? Nebo ty, ženo, už jste třeba někdy přemýšleli nad tím, koupit si nějaký krásný šaty, jenom pro jeden krásný večer? Das ist viel zu teuer. Ach, to je zbytečně drahý. Aber für die Hochzeit habt ihr euch ein Kleid gekauft, ja? Ale pro svatbu jste si koupili takový drahý šaty. Tue die ersten Werke. Začněte dělat ty první skutky. Ich kann mich noch erinnern, meine liebe Frau, eines Tages kommt meine Schwiegermutter zu mir. Já si ještě můžu vzpomenout na svoji ženu. Jednoho dne za mnou přišla moje tchyně. Wir haben gerade zusammen gewohnt, wir waren für Urlaub waren wir zusammen. Byli jsme spolu na dovolené. Und dann sagt meine Schwiegermutter, zieh dich ordentlich an.
A tak mi řekla moje tchýně, obleč se pořádně. Ich bin zu Hause gerne im Jogginganzug. Já jsem doma velmi rád v takovém jako oblečení na běhání. Wenn ich sonst immer schön angezogen bin, bin ich gerne zu Hause leger. Protože jinak jsem vždycky tak jako hezky oblečený a doma jsem rád, když mám něco pohodlného. A pak mě řekla moje tchyně, obleč se pořádně. A tak jsem si teda oblékl normální kalhoty a ona řekla, ne, pořádně. No, habe ich mich schön anziehen müssen. A tak jsem se takhle krásně oblekl. Dann bin ich in den oberen Stock gegangen. A potom jsem šel do druhého patra. Und da hat meine Frau schon gewartet. A tam už čekala moje žena. Sie hat für diesen Abend ein eigenes Kleid gelegt. Ona tady pro tento večer ušila vlastní šaty. Nur für diesen einen Abend. Pouze pro tento jeden večer. Kerzen, doppelte Teller. Svíčky, dvojité talíře. Alles ganz besonders vorbereitet. Všechno tak mimořádně připravené. Ich werde euch nicht mehr erzählen, es war ein wunderschöner Abend. A já už vám nic nebudu vykládat, byl to krásný večer. Tue die ersten Werke. Takže začněte činit ty první skutky. Wenn Gäste kommen, dann gibt es Teller, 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 Teller. Když přijdou hosté, tak tam je jeden talíř za druhým. Und zu Hause kommt der Topf hin, da hast du. A doma dostanete celý hrnec. Na, tady Tomáš. Tue die ersten Werke. Začněte dělat ty první skutky. Okay. So, mein Herz ist voll, wir müssen aufpassen, dass wir nicht zu viel reden. Takže moje srdce přetéká, já musím dávat pozor, abych nemluvil příliš mnoho. Ich möchte euch noch mit einem Mann konfrontieren, der der Endzeitprophet im Alten Testament war. Já bych vás chtěl konfrontovat s jedním mužem, který byl prorokem poslední doby ve Starém zákoně. Schlag mit mir den letzten Propheten des Alten Testamentes auf, Malachi. Otevřte si toho posledního proroka ve Starém zákoně, Malachiáše. Er ist ein Endzeitprophet bevor Jesus erstes kommen. Byl to prorok doby konce předtím, než přišel Ježíš poprvé. Es waren 400 Jahre kein Prophet mehr. Už po 400 let nebyli žádní proroci. Und dann ist Jesus gekommen. A potom přišel Ježíš. Und er hat viele Dinge anzusprechen in der damaligen Zeit. A on otevřel mnoho témat v té době. Und es wäre ein eigenes Seminar über diesen Malachi wichtig. Nejlepší by byl tak samostatný seminář tady o tom Malachiášovi. Denn das, was er anspricht, ist für uns heute genau dasselbe Problem. Protože to, co on oslovuje, nebo co začíná otevírat, to je důležité i pro nás v dnešní době. Für uns heute, die wir vor dem zweiten Kommen Jesu stehen. Pro nás v dnešní době, kteří žijeme před tím druhým příchodem Ježíše. Greifen nur einen Gedanken heraus. A já pouze vytáhnu jednu myšlenku. Das ist die Ehe. A to je manželství. In Malachi Kapitel 2 sagt er, Gott ist traurig über euch. A v Malachiášovi 2. kapitole říká, Pán Bůh je nad vámi smutný. Und die Leute fragen ihn, warum? Warum ist Gott traurig? A lidé se ptají, a proč je Pán Bůh z nás tak smutný? Jetzt sagt er, weil du die Frau, mit der du einen Bund geschlossen hast. A teď říká, protože si tu ženu, s kterou si uzavřel smlouvu. Weil du die verlassen musst, weil du die verlässt. Protože si ji opustil. Es geht um Scheidung. Ty se s ní rozvedl. Und Gott sagt, das mag ich nicht. A Pán Bůh říká, to se mi nelíbí, to nemám rád. Und jetzt sagt er, Scheidung kommt nur bei den Menschen vor, die keinen Heiligen Geist haben. A pak tam začne říkat, že rozvod je pouze u těch, kteří nemají žádného Ducha Svatého. Und jetzt hört, was er sagt in Vers 15. Můžeme si přečíst verš 15, který je proti rozvodu. Nicht einer hat sich scheiden lassen, nicht einer hat das getan, in dem noch ein Rest von Geist war. A on říká, ani jeden se nedal rozvést, který byl alespoň takový zbyteček ducha. Darum seht euch vor in eurem Geist und werdet keine treulos dem Weibe seiner Jugend. Mějte se tedy na pozoru ve svém duchu vůči ženě svého mládí, ať není nikdo nevěrný. Ehe führen ist also eine zutiefst geistliche Sache.
Mít tedy manželství, to je velice hluboká duchovní věc. Deshalb haben wir heute Vormittag gesagt, wir brauchen den richtigen Vater. Proto jsme dnes dopoledne říkali, že potřebujeme toho nebeského Otce. Das ist da aus entweder Batterie oder Takže teď nám to vypadlo, asi baterie. Ale egal. To nevadí. Důležitý je, je i česně nábytý Čechyš. Der Heilige Geist ist der, der uns die Liebe, die Agape schenkt. Duch svatý je ten, který nám dává jako dar lásku Agape. Und die Agape führt zusammen und trennt nicht. A láska Agape spíš spojuje a nerozděluje. Wenn jemand sich aber scheiden lässt, Vers 16. Ale když se někdo nechá rozvést ve verši 16. Der verstößt, wie heißt es da, wenn er ihr aber gram ist und sie verstößt, spricht der Herr. Ist das wirklich so? Vers 16. Wenn er ihr aber gram ist und sie verstößt, spricht der Herr. 2:16. Wir haben da dort, denn ich hasse. Ja? Ich hasse. Ich hasse? Was hasse? Was hasse er? Okay. Scheidung. Ich hasse Scheidung. Takže tam je napsán, neboť nenávidím propuštění. Es ist ein Frevel, wenn sich jemand scheiden lässt. Je to Frevel. Je to taková ohavnost, když se někdo nechá rozvést. Warum? Weil er ohne Heiligen Geist lebt. A proč? Protože žije bez Ducha Svatého. Denn Gott gibt uns den Heiligen Geist, damit wir zusammenkommen. Protože Duch svatý, Pán Bůh nám dává Ducha svatého, abychom se dokázali spojit. Es ist also eine zutiefst geistliche Sache. Takže je to velmi hluboká duchovní věc. Ehe zu führen. Mít manželství. Deshalb nehmt euch Zeit, persönlich in der Andacht mit Gott in Verbindung zu kommen. Proto si vemte čas na to, abyste se spojili osobně s Bohem během nějakého ranního zamýšlení. Und macht euch als Ehepaar nicht zur Quelle eurer Liebe. A neučiňte si ze svého partnera pramen lásky. Sondern macht Gott zur Quelle eurer Liebe. Nejbrž učiňte Boha pramenem lásky. Der Ehepartner kann höchstens das Objekt eurer Liebe sein. Váš manžel nebo manželka může být na nejvýš objektem vaší lásky. Dieser Liebe, die ihr von Gott bekommt. A to lásky, kterou dostáváte od Boha. Galater 5, Vers 22 sagt uns, dass der Heilige Geist es ist, der die Liebe schenkt. V Galatským 5:22 je nám řečeno, že Duch svatý je ten, který nám dává lásku. Wir sollten voll des Heiligen Geistes sein und nicht voll Weingeist. My bychom měli být plní Ducha svatého a ne plní ducha opilství. Tak jak je to napsané v Efeským 5:18. Also es hängt und steht und fällt meine Beziehung zum Partner mit meiner Beziehung zu Gott. Takže všechno na tom závisí, všechno na tom stojí a padá na tom vztahu, mém vztahu s Bohem. Es ist nicht im Sinne Gottes, dass sich zwei trennen. Není to ve smyslu Božím, aby se dva rozváděli. Natürlich kann ich eines nicht verhindern. Samozřejmě to nemůžu v tom někomu zabránit. Wenn ich alles unternehme, um eine glückliche Ehe zu führen, i když podniknu všechno, abychom mohli žít ve šťastném manželství, kann ich meinen Partner nicht verpflichten, bei mir zu bleiben. Nemohu toho svého partnera nutit, aby zůstal se mnou. Wenn er gehen will, ich kann ihn nicht zwingen. Jestli chce jít, já ho nemohu nutit. Aber ich möchte nicht schuldig sein. Ale já nechci být ten, který je vinen. Ich möchte alles tun, um meine Beziehung zu stärken. Já chci udělat všechno pro to, abych posílil ten vztah. Genauso ist es bei Gott. A stejně tak je to i s Bohem. Der Mensch kann von Gott weggehen. Člověk může odejít od Boha. Gott wird ihn nicht zwingen. Bůh ho nebude nutit. Aber er wird alles tun, um dich zu gewinnen. Ale on bude dělat všechno pro to, aby tě získal. So leben wir in unserer Ehe wieder das Evangelium. A právě proto znovu prožíváme, nebo žijeme vlastně to evangelium ve svých manželstvích.
Also halten wir fest, es geht um ein sichtbares Evangelium. A tak se držme pevně toho, nebo pochopme, že se jedná o viditelné evangelium. Mit diesem Gedanken Epheser Kapitel 5 wollen wir abschließen. A tady s tou myšlenkou v Efeským v 5. kapitole. Und da steht die christliche Haustafel. Christliche Anleitung. Aha, Christians. Wie hast du das übersetzt? Also Hausrat. Christliche Hausrat, okay. Ja, dobře, křesťanská domovní rada. Epheser Kapitel 5. Und wo beginnt bei euch diese christliche Haustafel? Bei welchem Vers? Takže v jakém verši u vás začíná tady ta křesťanská domovní rada v 5. kapitole listu Efeským? Kde začíná ten nadpis? 21. Vers 21. Vor Vers 21. Ještě předtím. Und dann nach Vers 21. Takže do verše 21 nebo potom? Danach. Vor Vers 21. Danach. Danach. Ja, bei mir auch, schau. Da ist Vers 21 und dann ist die christliche Haustafel als Überschrift. Ja. Und das ist falsch. Sie muss vor Vers 21 sein. A to je špatně, protože už to musí být před veršem 21. Denn es heißt hier nicht. Tak, ok. A někteří to tak máte? 21. verš je první verš této části. Ženy a muži. Aha. Jo, ale on říká, že to je špatně, že by to mělo být už předtím. Ja, wir beginnen meistens mit Vers 22, die Frauen seien untertan ihren Männern als dem Herrn. Takže my většinou začínáme ve verši 21, podřizujte se jeden, 22, kde je ženy, podřizujte se svým mužům jako pánům. Frauen muss untertan sein. Takže ty ženy se musí podřizovat. Aber das steht nicht da. Ale to tady není řečeno. In Vers 21 heißt es, wir sollen einander untertan sein. Ve verši 21 se říká, my bychom se měli podřizovat jeden druhému. Das ist der Anfang. A to je ten začátek. Und das haben Sie gesagt, aber ich habe das wahrscheinlich verstanden. Sie haben gesagt ab 21. Ab 21, okay. Na, weil bei mir ist es ab 22. Ja, aber Sie haben nämlich 21. Vers gedacht, also dass wir uns einander untertan. Das ist ganz richtig. Takže řekli jste to správně. Ale u mě je to špatně. Es geht also darum, dass wir verstehen, Mann und Frau symbolisieren Christus und die Gemeinde. Jde tedy o to, abychom porozuměli, že muž a žena symbolizují Krista a církev. Und er sagt in Vers 32, das Geheimnis ist groß, ich rede von Christus und der Gemeinde. A ve verši 32 je řečeno, toto tajemství je veliké, vztahuje však na Krista a na církev. Ihr Männer, euer Vorbild ist Christus. A tak vy muži, vaším příkladem je Kristus. Liebe also deine Frau, als ob du Jesus lieb haben würdest, so wie Jesus es tut. A proto miluje svoji ženu, jako by se miloval Ježíše, jak by to miloval, jak by jí miloval Ježíš. Und umgekehrt auch. Bitte? Und umgekehrt auch. A naopak taky. Die Frauen achten den Mann, so wie die Gemeinde Christus auch. A vy ženy mějte v úctě své muže, tak jako noch einmal wie als wie. Und umgekehrt auch. A das heißt, die Frau achtet und liebt den Mann so wie die Gemeinde Christus liebt. Tak jako církev miluje Krista. Das heißt also, wir können Ehe nur richtig führen, wenn wir sie aus dem Glauben führen. A proto my můžeme v podstatě prožívat, jak bych tak řekla, dobré manželství pouze, pokud ho žijeme ve víře. Proto jsem tady také dal obrázek, tady ten obrázek. My vidíme, že ten jeden kruh je muž, druhý kruh je žena. A v němčině se to nazývá manželství je E. E-H-E. Že v němčině manželství, to slovo manželství E-H-E.
Das sind zwei E. Takže jsou tam dvě E. Und in der Mitte ein H. A uprostřed je H. Also zwei Egoisten und in der Mitte der Herr. Takže dva egoisté a uprostřed je Pán. Und nur dann funktioniert's. A jedině potom to funguje. Denn wenn du die beiden Ringe alleine hast, protože pokud máš pouze ty dva prsteny, dann werden die beiden Ringe nur so lange zusammenhalten, wie einer stark ist. Tak budou tady ty dva prsteny nebo kruhy spolu tak dlouho držet, jak silný je jeden nebo ten druhý. Und dann heißt es, Bruder Fuchs, du kannst, musst mich verstehen, ich halte es nicht mehr aus. A proto to potom dopadá tak, bratře Fuchsi, ty to musíš pochopit, já už to prostě déle nevydržím. Ale tam se zapomíná na toho Pána ve středu, který buduje náš vztah. A pokud se na to podíváš ještě z větší blízkosti, tak něco uvidíš. Dann tut sie das Jesus. Ja, dann macht sie das Jesus. Was ihr einer der geringsten Brüder getan hat, habt ihr mir getan. Mm-hmm. Takže pokud miluješ svoji ženu nebo ona miluje tebe, tak potom to děláte i Ježíši, protože tak jak je řečeno, co jste učinili tomu nejmenšímu, to jste učinili mě. Ja. Wenn ich Glaubensgeschwister beobachte, wie sie beten. Když pozoruji ostatní věřící, jak se modlí, reden, když mluví s Bohem, da hebt sich die Stimme, da reden sie sehr schön und liebevoll und nett. Lieber Gott, danke. Tak se najednou změní tóny hlasu, začnou mluvit tak mile a říkají, milý Bože, já ti děkuji. Aber wenn sie mit ihrem Mann reden, dann reden sie ganz anders. Ale když mluví se svým mužem, tak mluví zcela jinak. Dann werden die Tiere immer größer. A najednou jsou ty zvířata čím dál tím větší. Am Anfang war es noch Mäuschen und Bienchen. Na začátku to byly pouze myšičky a včeličky. Und dann wird der Ochs und der Esel. A pak je to vůl nebo osel. Ihr Lieben, tut Buße und kehret um und tut die ersten Werke. Takže moje milí, čiňte pokání, obraťte se a začněte konat ty první skutky. Haltet noch einmal fest, es ist gelebtes Evangelium. Takže ještě jednou chci tak nějak zdůraznit, že manželství je prožívaným evangeliem. Das beginnt mit einer achte den anderen höher als sich selbst. Začíná to tím, že si vážíme nebo pokládáme druhého za přednějšího než sebe. Geht über die Vergebung. A také se snažíme odpouštět. Bis hin zur Feindesliebe. Až k tomu, že budeme schopni milovat i nepřátele. Protože někdy se dokonce i tvůj muž nebo tvá žena může stát tvým nepřítelem. Musím proto utéct? Začni milovat své nepřátele. A začněte činit dobře těm, kteří vás nenávidí. Žehnejte těm, kteří vás proklínají. A to začíná nejlépe nebo nejdříve hned doma. So, jetzt habt ihr noch Fragen. Takže teď máte ještě otázky? Teď je příležitost klást otázky. Von gestern, von heute Vormittag, von jetzt. Ať už se to týká přednášky včera, nebo dneska dopoledne, nebo dnes, teďka. Gedanken, die ihr noch sagen möchtet. Nebo myšlenky, které mi to chcete doplnit. Alles klar. Všechno jasné. Ja, wenn keine Fragen sind, meine Frau und ich, wir sind gerne bereit, mit euch noch persönlich zu sprechen. Bitte. Já jsem chtěla říct, že ten sváteční den nám pomáhá i v tom manželství, protože doma chodíme jenom tak, jo. Když tak dělej pauzy, jo, abych mohla překládat. Takže já bych, ich möchte noch sagen, dass unser Feiertag hilft uns. Takže v čem ti pomáhá ten slavnostní den? No, že se oblékneme. Verkleiden uns, schön an. Jinak bych manžela v saku neuviděla. Sonst würde ich meinen Mann nicht in Anzug sehen.
das hilft uns. Und eben, also ähnlich auch er bei mir. Wichtig ist, dass du glücklich bist. Ja, důležité je, že jsi šťastná. Aber du kannst dir einmal ein gutes Essen machen. Ale můžeš mu někdy připravit dobré jídlo. Das mache ich die ganze Zeit, aber ich weiß nicht, ob das gut ist. Naja, dann lebt ihr ja in der ersten Liebe. Jo, říká se, že láska prochází žaludkem. Liebe geht durch den Magen. Liebe geht durch den Magen, ja. Schön. Dann würde ich vorschlagen, dass ihr eines noch festhaltet. Takže chtěl bych ještě navrhnout, abyste nezapomněli jednu důležitou věc. Manželství je tak dobré, jako jsem já sám. Jak je můj vztah k Bohu. A potom jsem schopen milovat toho druhého jako sám sebe. Gut, dann singen wir noch einmal das Lied zum Abschluss. Dobře, tak si ještě jednou můžeme zaspívat tu píseň nakonec. Požehnání a těším se ještě na zítřek na ty další přednášky.